Dement, neboli Lepra a Triple. V tom Logitech ze 2300. Hraje to tady docela na celou prdel. Tak se jdem podívat. Dobře, tak on se tady natáčí. Co to je? Jsi to jak posunul? No letiště, takový krásný kolečko. A potom byste mohli dát taky záběr třeba ze předu, ať je vůbec něco taky vidět. Kurva, ono to vypadlo! Jak je to možný? Ty tam bude vidět hovno! To snad ne! Jak je možný, že se tohle stane prostě? A teď tam bude vidět piču! No. No to vypadlo. Takže víš, co tam je vidět na té kameře. Velký hovno. A jak jsem tam se slyšel ty keci. Ale právě jsem přemýšlel, že by vůbec nebylo špatný. Pak nevím, jestli je úplně v prdeli teďka už geometrie. Ale za první to vůbec nedrží a za druhý se to stále klepe vola. A to je to, ale nechci vykurvit. Tady máme Chicago.
doma si ti smrdí jako debil. A ještě subwoofer se chtěl ukázat. V minulém videu bylo velký hovno. Bohužel hrát nebude, protože bude trochu ulítlej. Aha! On se celý převrátil! Co? A od kdy se auto převrací v subwooferu, to už fakt nevím. Ty vole, tak to jsem fakt nečekal, tuhle tu sračku.